Jsme společnost BD Tech. Už více než 25 let působíme na trhu s moderními technologiemi pro živočišnou výrobu. Naše zkušenosti nás zavazují k poskytování kvality bez kompromisů. Dodáváme špičkové a automatizované technologie pro chov prasat, drůbeže a skotu, zaměřené na welfare zvířat. V České republice zastupujeme světové lídry v technologiích pro živočišnou výrobu, německou firmu Big Dutchman a rakouského specialistu na kejdové hospodářství Fan a Bauer, americkou firmu Schaefer, vyrábějící stájové ventilátory pro skot a další tradiční výrobce zvučných men. V našem showroomu představujeme produktové novinky tak, aby si je zákazníci mohli kdykoliv přijít prohlédnout. Projekt precizně zpracujeme od počáteční studie přes projektovou dokumentaci až po následnou realizaci. Dodáváme stáje vyhovující maximálním požadavkům pro welfare zvířat. Například porodní kotec pro prasnice má rozměr 2,4 x 2,8 metru. Veškeré komponenty jsou vyrobeny z materiálů odolávajících agresivnímu prostředí. Montáže technologií jdou ruku v ruce se stavební činností. Toto je například centrální dokrm selat v porodnách. High-tech systémy umožňují vzdálený přístup a ovládání odkudkoliv ve světě. Pro naše zákazníky navrhujeme optimální technologická řešení. A to i díky možnosti úpravy dílčích komponentů přímo podle potřeb dané farmy. Samozřejmostí je autorizovaný servis s rychlým dojezdem servisního technika. Krátké dodací lhůty a snadná dostupnost náhradních dílů, které zabezpečujeme ze svých skladových zásob. Ve své centrále a v oblastních regionech celé České republiky zaměstnáváme více než 50 odborných specialistů, připravených pohotově řešit jakýkoliv úkol v této oblasti. BD Tech. Technologie pro živočišnou výrobu.